Dejte mi chvilku pozornost. Stala se nám taková nepříjemná věc. Nechci to tady roztahovat a nechci z toho taky dělat aferu. Někdo nám zebral z tomboli několik cen. Nemůžeme pokračovat. My, Peťko, zhasneme, bude tma. V této nastalé tmě, ten, kdo to zcizil, to tam odnese. No ne, ještě nezačínej, ještě ne. Ještě jsem nedomluvil. Rozsvít. No nezačínejte, rozsvítte. To je nějaké nedorozumění. Tady jsou nějaké vtipálkové. Jasně jsem řekl, bude tma, až se zhasne, tak ti, co to zebrali, to odnesou na své místo. A neobráceně, neobráceně. Tak ještě jednou. Zhasnou.